Liška. The podium, Miloš Liška! Vítěz kategorie 50-54, Miloš Liška. Ladies and gentlemen, main category 50 to 54. And ladies and gentlemen, this gentleman needs no introduction with a time of 49:38, representing the team Czechoslovakia. Let's welcome back to the podium, Miloš Liška! I recognize his name from Greece. Ladies and gentlemen, I present you the 50-54 Sprint World Champion! Příběh jako by vylez ze sprchy. Mokré, ale nezalejkané. Gratulace a Miloši, super výkon! Lubricate mikrofon. Havalí jako Liška. O to! Grzecznie wszystkim gratuluję! Liška! Yes! Miloš Lidé si myslí, že vítězství začíná na pódiu, ale pravda je jiná. Vítězství začíná v tichu, ve chvíli, kdy se nikdo nedívá, když nejsou kamery, když není potlesk. Začíná to ráno, kdy se ti nechce vstát, kdy je tělo těžké, kdy mysl hledá důvod zůstat ležet a ty se přesto postavíš. Disciplína není o síle, je o rozhodnutí. Každý jeden den. Znovu a znovu a znovu. Někdo utíká před sebou a někdo si běží pro medaile. A ti, kteří vydrží, běží za něčím hlubším. Za verzí sebe sama, kterou ještě nepoznali. Za klidem uprostřed chaosu. Za odpovědí na otázku, kdo jsem, když to začne bolet. Pódium je jen důsledek. Skutečný boj se odehrává uvnitř v hlavě. V rozhodnutí neuhnout. Každé ráno máš dvě možnosti. Zůstat tam, kde jsi byl včera, nebo udělat krok, i když malý, i když neviditelný. Velké věci totiž nevznikají z výbuchu motivace. Vznikají z tichého závazku. Z práce, kterou nikdo nevidí. Z klidu, který si vybuduješ sám v sobě. Vítězství není o tom, že si porazil ostatní. Je o tom, že si dnes neustoupil a že zítra vstaneš znovu. Jsem se v cíli vyloženě rozbrečel, že jsem to zvládnul. Ty pocity jsem chtěl si opakovat. Jo? Říkal jsem si, že tohle chci zažít ještě jednou a chci vlastně ten čas zlepšit. Jo? A tak to vlastně začalo, že jsem začal na ten další závod trénovat. Něco jsem si o tom načetl a vlastně do roka a do dne jsem ten závod absolvoval znova. Běhat jsem začal někde kolem 38. roku. Do té doby jsem vlastně hrál jenom fotbal a trénoval jsem syna ve fotbalové přípravce. A to jsme jednou takhle s kamarádem u pivka se bavili o sportu. A on mi právě řekl, že za měsíc běží nějaký závod a že bych mohl běžet s ním. Já jsem mu to tenkrát odkýval. Druhý den jsem mu teda volal, co to je vlastně za závod a Jirka mi říkal, že to je maraton, pražský maraton. Já jsem v té době ještě ani nevěděl, co to vlastně maraton znamená. A když mi Jirka řekl, že to je závod na 42 km, tak jsem měl normálně husí kůži, protože já, abych v té době uběhl 42 km, tak to bylo nemyslitelné. Ale kamarád mi přesvědčil k tomu, že na to mám fyzické předpoklady z fotbalu, takže jsme vlastně se domluvili a ten závod jsme teda spolu odběhli. K OCR závodu jsem se dostal vlastně taky náhodou, protože při svém běžeckém tréninku, kdy jsem běžel od nás z Loučovic směrem na Lipno, tak jsem na jedné louce viděl skupinku pohybujících, trénujících nějakých sportovců. A když jsem se toho člověka, který to tam dirigoval, ptal, co to tam vlastně dělají,
tak mi řekl, že to je Spartan Workout a že za měsíc jsou tady na Lipně závody. A že jestli bych si to chtěl vyzkoušet, tak dostal jsem tričko tenkrát od nich. A já jsem se teda zapojil do těch aktivity, takže jsme tam běhali, přeskakovali různé překážky, brodili jsme se vlastně v jezeře po kolena vodou a já jsem se teda nakonec na ten závod přihlásil a odběhl jsem si teda svůj první Spartan, tenkrát to byl Spartan Beast, nějakých 21 km, 30 překážek. A vlastně pocity z závodu jsem měl takový, že sice jsem byl rychlej, ale na těch překážkách jsem byl absolutně neschopný, že jsem vlastně všude padal, dělal jsem tresty, tenkrát za každou překážku, nesplněnou překážku, bylo takzvaných 30 burpees, což bylo angličáky, takže tenkrát jsem měl nějakých 120 angličáků za závod. Umístil jsem se, myslím, v top 10 a chtěl jsem ten svůj výsledek zopakovat, takže jsem se přihlásil na další závod s tím, že prostě jsem se zařadil do fitka, kde jsem vlastně cvičil vršek těla a tím pádem jsem se na ten závod chtěl líp připravit. I přes jakékoliv zranění, ať už jsem měl zranění kolena, nebo zranění ruky, nebo zranění kotníku, že prostě je to jenom zranění, který jednou skončí a vy prostě můžete bojovat dál, tak asi ten nejtěžší závod byl vlastně v Americe, kdy jsme běželi ve vysoké nadmořské výšce, v nějakých 3000 metrech. Tam jsem měl právě strach, abych vlastně vůbec to vydržel, protože vím, že většinou si těm závodníkům točí hlava, mají tam pocity na zvracení. A já jsem až překvapivě tohleto všechno zvládnul a tenkrát jsem si doběhl pro první místo ve své věkové kategorii. Bylo v Abu Dhabi, kde jsme běželi na mistrovství světa na Beastu, kde vlastně bylo 23 km běžet po poušti. Zase obrovský vedro, obrovská fyzická zátěž. Ta mentalita, kdy vlastně nevidíte do dálky, vlastně přebíháte jenom duny a taky ta fyzická síla, která vás žene. Nejcennější pro mě bylo určitě to první vítězství, to je vždycky takový to nejzajímavější, ale shodou okolností mi toto vítězství podle mě ublížilo, protože jsem si myslel, že jsem v dané kategorii nejlepší, což momentálně byla pravda, ale výhledově to pravda nebyla, protože jsem další skoro 1 rok nemohl ve Spartanu vyhrát nebo v jakýmkoliv OCR závodě a musel jsem si prostě natrénovat ty překážky, protože soupeři, i když já jsem byl třeba rychlej, ale na těch překážkách jsem ještě neměl tu zkušenost, že jsem furt někde padal nebo jsem třeba netrefil voštěp, takže vlastně jsem si na zahradu pořídil slacklineu a chodil jsem prostě po slackline, nebo jsem si pořídil voštěp, začal jsem trénovat v lese vrhat na terč voštěp a tím pádem jsem vypiloval tady ty nedostatky a tím pádem jsem vlastně už po tom závodě nedělal chyby a dokázal jsem vítězit v jakýmkoliv závodě. Disciplína je, si myslím, základ každého sportu, protože, jak se říká, opakování je matka moudrosti a vlastně tou disciplínou se dostanete k tomu, že ten trénink opakujete, zlepšujete se, ať už běžecky nebo v současné době mám menší zranění ruky, kde jsem si pochroumal šlachy a vlastně tím pádem sice můžu běhat, ale nemůžu chodit do posilovny, což mě trochu limituje, ale zase díky zkušenostem, že nemusím se rychle vrhat na další závody, počkám si týden, 14 dní, vylečím to zranění a vím, že se vrátím ještě silnější. Do 50 let jsem si myslel, že jsem nerozbitný, že jsem prostě robokop, že se mě to netýká, ale teď už vím, že daleko víc času musím po tréninku věnovat regeneraci. Musel jsem si to uvědomit, že ta regenerace je nedílnou součástí vlastně mýho sportovního života. To je příjemný součást. Toto je součást mojí zimní přípravy. A nezapomeňte, že chlad je váš přítel, ne nepřítel. Ke zlepšení spánku, k tomu jsem taky dospěl, dal bych si s náhodou, že já nejsem moc dobrý spát, že mám strašně jemný spaní, ale to mám po rodičích. Tak jsem vlastně zjistil, že když jsem si od Monk Nutrition
udělal vlastně takovou kávičku, jmenuje se Ritual Stress, nebo Anti-Stress Ritual, tak vlastně jsem zjistil, že se mi líp usíná. Proč právě 100? Je to takový magický číslo, no. Já vlastně ani nevím, kdy jsem si ten cíl dal, ale vím, že kdybych si tu 100 nedal, tak už bych skončil z největší pravděpodobností u jiného sportu. Protože já jsem vlastně před OCR jenom klasicky běhal a když jsem si dal ty některé cíle, tak vlastně jsem si je splnil, což byl vlastně ten maraton, ultramaraton, potom vlastně 24 hodinovka. A když jsem si potom zpětně v OCR uvědomil, že i oni měli tady ty závody, co se týče ultramaratonu nebo vlastně 24 hodinovku, takže jsem vlastně jenom využil ty zkušenosti z toho předchozího běhání. Takže to mi taky pomohlo. Takže pomalu se blížíme k té 100, ale zrovna teď díky tomu zranění je mi jasný, že všechno se to může zbortit jak domeček z karet. Proto furt jdu do tréninku i do závodu s pokorou, vůbec to nehrnu na kvantitu, ale na kvalitu, protože v každém závodě chci vyhrát. Začít s jakýmkoliv sportem není nikdy pozdě. Já sám jsem v OCR začal v nějakých 48 letech, jo, kdy vlastně většina závodníků má třeba tu kariéru za sebou. A prostě vím, že i v tomto věku se dá závodit v uvozovkách na vrcholové úrovni a je právě dobrý to, že třeba konkrétně Spartan má ty věkové kategorie rozdělené po 5 letech, takže vlastně i závodníci po 60 letech ještě můžou závodit, jo. A vlastně i díky tomu, že vlastně tady ten sport je komplexní, že vlastně máte na nohy, že běháte, že zvedáte těžké předměty, tak vlastně jste fyzicky aktivní a vlastně díky tomu máte tu fyzickou kondici lepší než 90% vašich vrstevníků. Ta komunita vás pohltí a je to prostě nádhera. To se nedá popsat, to musíte zažít. Ta moje motivace je vlastně podložená tím, že já jsem už vlastně od 4-5 letech začal hrát šachy. A ty šachy vlastně vám rozvíjí tu taktiku, tu mysl vlastně, že ani jsem se nemusel ve škole učit, ale prostě myšla takový ty fyzika, matika, takový ty zvláštní předměty, že myšli sami od sebe, že jsem se nemusel učit. A tohle je to samé v tom sportu, že já si dokážu tu taktiku prostě udělat pro ten daný závod, ať je to krátký, dlouhý, to zanalyzovat, tam, kde jsem udělal chyby. A prostě, když ty chyby budete opakovat, tak se nikdy nezlepšíte. Jo, vlastně já díky těm chybám, že vlastně jsem zjistil, kde jsou moje slabiny, tak jsem ty slabiny odstranil a tím pádem jsem se posunul a začal jsem vyhrávat. Energii na závodech doplňuji mnoha způsoby. Je vlastně energie, která je před závody, nebo energie, která je v závodě, nebo energie, která je po závodě. V první řadě bych chtěl říct, že vlastně tím základem je rodina. Pokud vás budou ta rodina podporovat, tak je to všechno jednodušší. Jo, potom vlastně máte energii v závodě, kdy vlastně používáte různý prostředky, přípravky, které vám k tomu pomůžou. Jo, vlastně já třeba používám gely nebo sportovní výživu od Monk Nutrition, kdy jsem taky nejdřív zprvu nevěděl, jestli to bude pro mě výhodný, ale vlastně postupem času jsem zjistil, že mi to pomáhá i zlepšovat výkony, i vlastně po regenerační, že vlastně nemusím zregenerovat tak dlouho. Takže Sofinko, chtěl bych ti říct tolik, že bych byl rád, kdyby si šla v mých slepých, nemyslím tím zrovna OCR sporty, ale byl bych rád, kdyby si jakkoliv sportovala a šla si za svým cílem, nechala si do toho mluvit a byla si šťastná z toho, co vlastně děláš. Sám sobě si říct za 20 let, takže já bych řekl tolik, že já sám sobě už nic nepotřebuji dokazovat, že jsem vlastně pyšný a hrdý na to, co jsem všechno dokázal. Hele, Mildo, vzpomeň si, jak jsi musel bojovat, prostě jak každý závod byl pro tebe od začátku těžký a prostě si všechno zvládnul, ať to byly jakýkoliv problémy, zdravotní, fyzické, ale nakonec si všechno překonal a prostě dokázal si to, co jsi chtěl, takže mysli na to a prostě bojuj do konce.